Vítejte u posledního dílu pořadu mezi evropskými provazy na YouTube před VXV v Praze 11. října a dnes to bude skutečně velká pecka, protože v ringu máme 4 borce, kteří se setkali spolu v Oberhausenu uplynulou neděli 5.10. v rámci World Triangle League, respektive toho posledního dne. Je tam Bad Bones, Drew Gulak, Shane Strickland a Axel Tischer a v tomto Fatal 4-way matchi jde o VXV Shotgun Championship. Je to zajímavé, protože všichni 4 byli součástí té ligy, ale ani jeden z nich nepostoupil do finále. No a tak ten poslední den dostali možnost všichni 4 vstoupit do ringu. Pochopitelně, že největší pozornost byla dána na Bad Bonese a Axla Tischera, kteří se mají setkat tuhle sobotu v Praze o titul Shotgun. Tady už v ringu Drew Gulak, který teď srazil Stricklanda dropkickem, takovým hodně neurvalým, podobně jako podruhé. Bylo to hodně těžké pokrývat celou akci. Jakmile jsou v ringu 4 nebo 6 lidí a zápasí proti sobě, tak to skutečně jde opravdu hodně rychle, je to hodně v tempu. Tischer a Strickland mimo ring, Bones a Gulak v ringu. To byl poslední den z toho wrestlingového svátku. Váci fandili Gulakovi, kterého jsme měli možnost vidět v zápase proti ARu Foxovi v našem pořadu. Superplex od Bonese. Mohl se ještě přetočit rovnou do počítání, nakonec to bylo pomalejší, ale přesto se k tomu dostal. Napočítal pouze do 2 a to konkrétně rozhodčí Markus Weiss. Tischer i Strickland se dostali do ringu. Strickland naskočil na Tischera, ten ho chytil. Výborný fallový slam rovnou do počítání. Do půlky propnuté špičky od Axla Tischera, který je v ringu. Tentokrát nemá Světlanu Kalašnikovou, respektive ani nikdy nevidím. Bohužel Světlana Kalašniková se zranila, poranila si rameno a bude nějakou dobu mimo hru. Takže nedorazí ani do Prahy, což je velká škoda samozřejmě, ale Axel Tischer tak bude muset v Praze proti Bonesovi nalézt jiné prostředky, než si pomáhat nechat pomáhat si od Světlany Kalašnikové. Kdyby v tomto zápase Tischer prohrál titul, tak to vůbec nevadí, protože Bones Tischer zůstává pro Prahu. Jenom by nebyl o Shotgun Championship. Gulak vyhozen tvrdě mimo ring a Strickland pouze zůstává. V této fázi nemá cenu si povídat o jednotlivých wrestlerech, protože se to stíhat zkrátka nebude. Kaká to od Stricklanda. Naskočené DDT! Pěkná šipajzna. A teď rychle do počítání Strickland bude počítat, ale je tam Bones. Ten Stricklanda krásně přerušil. Facka. Bones i Tischer byli jednu chvíli v té lize na prvních místech svých skupin, ale nakonec tady nepostoupili. Neckbreaker. Boncovi diváci moc nefandí, Strickland se vyhnul tomu kopu. Znovu roll-up. Velmi rychle Strickland si počíná v obraně. Tischer s Gulakem opět mimo ring a tohle byl parádní power slam, je tam Tischer, někde jsem ho tam viděl. Tak nakonec je to Gulak, který už leze do provazy. Drew Gulak má to hodně daleko, ale zvládl to, missile dropkick a Bones odletěl jako papír do protějšího rohu ringu. Počítání. Teď už tam skutečně je Axel Tischer, někde se tam povaluje, tamhle v rohu ringu. Drew Gulak technicky nejvyspělejší je z těchto 4 v zápase. To mistr země bych mohl nazvat, ale teď dostal tvrdé koleno na Solar. Gulakovi ale takovéto koleno rozhodně nebude překážet v pokračování v zápase. Pochopitelně první pinfall ukončuje celý zápas, pro Tischera je to tak složitější si vůbec hlídat celý tento
mač, aby náhodou nepřišel o titul, přestože by nebyl odpočítán. Což je to nejhorší, co se vám může stát, pokud jste držitel titulu. Krásné přetočení od Gulaka, které ale nemělo žádný velký úspěch. To už se nedá říci o dalším dropkicku od Gulaka, který je teď aktuálně sám v ringu a může si vybrat. Tak nakonec tam ještě prolezl Strickland, pozor na něj. Oba se vyhnuli, jako kdyby se vůbec neviděli, což se divím, Strickland vyskočil jako ninja mimo ring a Gulak se jenom diví, rozhazuje rukama, co dělá. Oh, sidekick do hlavy. Výborně Strickland a teď by se mohl proletět. Ten všestranný chlapík Shane Strickland bude letět, nebude letět. Bad Bones jej znovu zastavil a znovu tím rozezlil diváky. To neznamená, že by Bad Bones byl nějaký padouch, ale prostě dnes 5.10. tedy v ten den 5.10. v Oberhausenu diváci spíše fandí Stricklandovi nebo Gulakovi, aby se stali shotgun šampiony. Bad Bones a jeho Enzuigiri. Strickland stále stojí, chtělo by to ještě něco přidat, že by powerbomb. Bad Bones, nakonec Crucifix powerbomb do rohu ringu, ale pozor, je tam Tischer, který naskočil bicycle kick a tohle bude Death Valley Driver, je to tak, počítání 2, nikdo tam není, Gulak tam přispěchal v poslední možnou setinu sekundy. A zachránil tento zápas, zachránil svoje šance na to se stát shotgun šampionem VXW. Krásný zápas v tempu, nemá žádné nudné chvilky, to je dobře. Teda coastline, tak už o něco měkčí, ale z druhé strany Gulak dostihl Tischera. Počítání bylo sice těsné, ale nebylo nijak dramatické. Přesto se musí Marcus Weiss opravdu otáčet. Rozhodně není nic snadného uhlídat 4 chlapíky, obzvláště když ta pravidla jsou volnější. To jste si mohli všimnout. Žádné přepásnutí není. Pokus o belly to belly nevyšel. Že by teď už to vypadá dobře. Belly to belly suplex. Odhozený. Tischer je připraven na to dokončit své dílo zkázy, ale vypadává ven z ringu. A Gulak, že by také létal. Vypadá to tak. Gulak dokonce přeskočil horní provaz, ještě se musel držet, aby náhodou nespadl hlavou na zem. To je dobře. No a Gulak s Tischerem už jsou u diváků. Nemůžu říct si v první řadě, protože první řada je přímo u ringu v Oberhausenu. Bad Bones, že by letěl, ano, Bad Bones skóruje! Tak to je 2-0 pro Bad Bonese. Suicide dive, krásně propnutá šipka, ale diváci fandí Gulakovi. Až teď tam slyším skandování Bad Bones. A pozor na Stricklanda! To je neuvěřitelné. Strickland přeskočil roh ringu a srazil všechny jako kuželky. Strike to nebude, protože jich tam není 10, ale v tuhle chvíli vládne v Oberhausenu Shane Strickland. Krásný potlesk, krásná odezva. Krásný zápas. Strickland, Gulak, Tischer a Bones bojují o Shotgun Championship společnosti VXW. Bojují 6 dnů před Prahou. Pro náš pořad je to pouhé 2 dny před VXW v Praze. Shane Strickland bude létat. Pozor na Bonese, znovu zastavil Strickland a to už je po třetí v tomto duelu. A Bones Tischer teď už v ringu, tohle je pozvánka na Prahu. Bad Bones má co oplácet Tischerovi, prohrál s ním v 16 karat Gold turnamentu. Strickland je v tom vzdálenějším rohu ringu, tohle bude crossbody. Ale pozor na Stricklanda, který skáče Four Fisted Splash a tohle bude počítání pro Stricklanda. Znovu Gulak tam zasáhl šipkou, tam se to proletěl úplně provazy a zachránil tento zápas. Tak další dramatický moment v tomto utkání, ne? Strickland už byl opravdu hodně blízko po 450. Enzuigiri, přímo do čelisti.
Tvrdý loket od Tishera a teď tedy Tisher láká Bad Bonese a láká ho na Stricklanda. Co se tady děje? Sunset flip, German suplex, to je kombinace, ale počítání tentokrát je Gula, který dostává chodidlem do hlavy, tam mu snad Bad Bones zlomil nos, to je neuvěřitelné. Ale pokračujeme dále, mám pocit. Myslím si, že tento zápas neskončil a diváci skandují This is awesome. A také, že mají pravdu. Strickland a jeho Ace Crusher. Krásně ještě potom kotoulu a všichni, kteří leží na zemi. Polomrtví. A diváci jsou napětí, jak tohle dopadne. 5.10. v Oberhausenu. Poslední den World Triangle League. Strickland počítá Tishera, ale jenom do 2. Co ještě může udělat Strickland, který byl nejblíže vítězství v tomto utkání, ale byl vždycky zastaven. Většinou tedy Bonesem. Teď dostal tvrdou ránu do hlavy a na chvíli si asi nedobrovolně odpočine. A Tisher, že by předvedl German suplex, vypadalo to na mrtvý tah. Gulak se udržel. Znovu standing switch. Po třetí je. A pozor na Bonese. Wrecking Ball Knees! Dostává je, ale Gulak nikoliv Tisher. A pozor, double stompu! To bylo přímo na hrudník, který je potetovaný u Bada Bonese. Respektive Bad Bonese a pozor, tady je Liger Bomb. Liger Bomb, nádherná práce. Tisher obhájí titul, Gulak už to nestihl, stejně jako Bad Bones. Takže Tisher půjde do Prahy jako shotgun šampion VXV. To byl nádherný zápas, počkejte si na proslovy Hot and Spicy a Bad Bonese směrem k pražské akci 11. října v KD Krakov. Die World Triangle League ist vorbei und Hot and Spicy ist leicht gezeichnet. Man sieht es uns an. Wir hatten einen harten Kampf, vor allem gegen den Calamari Catch Club. Aber nächste Woche, da steht was anderes auf dem Zettel. 11.10. Hot and Spicy in Prag. Es gibt Party, aber davor haben wir noch was zu erledigen. Kehl Holding, vor allem Sascha Kehl. Bis jetzt hast du dich immer aus der Affäre gezogen. Aber wir werden unsere Titel, wie immer, nächste Woche aufs Spiel setzen. Das heißt, wir werden on fire sein. Wir sind Fighting Champions. Ganz genau wie immer. Unsere Titel stehen auf dem Spiel. Aber Sascha Kehl, eine Sache. Hot and Spicy kommt nach Prag. Die WXW Tag Team Champions kommen nach Prag. Der Berufsringkampf kommt nach Prag. Und eins kann ich dir versprechen. Auch die Menschen in Prag, die dich vorher noch nie gesehen haben, werden nicht lange brauchen, um zu sehen, was für ein Arsch du eigentlich bist. Hot and Spicy wird auf jeden Fall bereit sein. Hot and Spicy wird sich auskurieren und Hot and Spicy is still on fire. Neues Land, Prag. Es ist ein neues Land. Es gibt neue Namen. Es sind Karrieren, die gefördert werden. Und ja, ich will Shotgun-Champion werden. Und Axel Tischer, deine Karriere wird ganz nach unten gehen. Dort, wo meine wieder ganz nach oben geht. Ich werde mir den Namen, den Nummer 1 Namen in Prag machen. Denn ich bin der Best in Europe und den Titel macht mir niemand mehr streitig. Und der Shotgun Champion Titel? Er wird mehr Bedeutung als jeder andere Gürtel bekommen.